Cíl zaměřen. Znič objekt. Ty mě nabijím. Он то рашно. Субечку. Похорошо. Pičo! Mrtka. Ty se selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Cíl zaměřen. Znič objekt. Hrozí výbuch. Hozen granát. Hrozí výbuch. Hozen granát. To mě říkej. A utíkám. Mise selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Cíl zaměřen. Zničí objekt. Ty vole, on se otočí a já mi snipou. Jeden je na Bčku za zlatem. To běží asi na mid. Bčko je poslední. Vy se úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Cíl zaměřen. Znič objekt. Na skoro XO2. Jo, ty vole. To je mrtka. Je tam ten VK. Bomba umístěna. Zajisti sektor A.
Jak sundá Foxe, vole, z výskoků a v rohu. To je oba dva. Na snipu. Dobře. To plent, to? Neplentuje! Defuzuje. Mise selhala. Cíl nebyl zničen. Zaměřen. Znič objekt. A sem pak pustím kuka, jo? Na chvíli. Já vol. Na auta a na YouTube. Hej, vole, on vyskočil do serveru, jo. Jak to tam kréte, vole? Peťo, vole. Já vím, že jo. Tak ty jsem neviděl nic přes tu flash, vole. No. No to jo, kopni do mě, vole. Pěkně. Vlast ten rok, píča. Vyjebana. Jo, tak to kempi na háčku, jak tam vykoukneš. Tam ta čistý. Kluci, měl jste už denní odměnu? Jo, kapsli. Na kolikátce? Jedna. Prostřední zase. Já na jedna. Já na, ani na jedna. Na jedničce, na dvojce nebo na trojce? Uprostřed. Dvojka. OK. Pětá, devět. Se úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Cíl zaměřen. Ty, degeš jeden. Pes božňu, debila. No tak, Maverick je trošku starší než ty, Peťo. Jo. Maverick. Já chtěl jeden. A to je než... Čurá jeden. Kde je kurva? Piče, já ho neviděl. Skurvený smouky, vole. Kolej to chce, zabijte ho. Bomba umístěna. Zajisti sektor A. Já tam koukám. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Takovou dobu jsem to pobíhal, vole. Dváčko. Nepřátelé zaměření. Zabraním v umístění bomby. Na serveru 2. Já si budu koukat do šachty. Na Bčku a mám tady klik. Zatím. Hej, zmrt. Kempí na stole, vole, pod Bčkem. To jo, vole. Zabijte je, vole, zmrdy. Je to Rixi jako Rixi.
Aláhu. Nevím. Ale jsem na ní alergický, vole. Je tam, nalevo! Lečo nalevo, je tam, no, tam je. Ty díře, vole. Není. Bude chodit, vole. Granáty. Ještě obíhá. Nepřátelská bomba byla odpálena. Nepřátelé zaměření. Zabraním v umístění bomby. Zase server. Jiří asi. Ty vole, je tam jedna skopa, která tam čumí. Aha, Zára. No bak jeden. To je to spadlo. Spadlo, to spadlo, to spadlo. Nepřátelská bomba byla aktivována. Zneškodni ji. Jsem tady sám? Jo. Pičo, ty to nešlo vidět ani ta mrtka. Skurvené, pozranské. Naše jednotky byly eliminovány. Nepřátelé zaměření. Zabraním v umístění bomby. Ty vole, dva server, vole. Maraton. Jsou u šachty, na každém patriku, na každý straně. No, ale kebí pěkně, na sporech, pěkně, no. Vole. To jo, píča buzerant, vole. Co to máte za kinder keci? Ty vole, vy to jsou úplný sračky, co píšou ty vole. Když tam mají roka, ani se nedivím, vole. Kde je číslo? Ty vole, číslo je AFK, vole. Nebo mu to padlo, vole. Padlo. Padlo. Přátelé zaměření. Zabraním bomby. Ty pičo. Ty vole, kolik chce ten buzík jeden? Ne, je tam spray. Jasně, vole. User disconnected from your channel. Pěkný. Ta nejlepší a nešla to vzít. Ty jo. Naše jednotky byly eliminovány. Nepřátelé zaměření. Zabraním v umístění bomby. Já bych kiknul. Aláha, skvělou vůle. Ha.
Na serveru 2. Tam armoráka stopa. Na zbrdě. Na serveru byly 2. To náčku. To armoráka jo, jsem vytnul. Jo, promiň. No jasně, vole. Maverick. Odkouká na filmy, vole. To mě říkej, píčo, vole. Nepřátelská bomba zneškodní. No jo. Naše jednotky byly eliminovány. Já jdu potom, já jdu s váma hned, jo, dáme si City Streets a si dáme s nima re. To jsou easy, ty geeks. Já no taky, tak já tě nahradím, to je v pohodě. Tak jenom vydržte minutku, kluci. User joined your channel. Tak co, pánové, jak se vám hrálo? Od když mám hacky?